Ladies and gentlemen, tak jsme to říkali ve starých časích. Vítám vás všechny na večeru kapely The Plastic People of the Universe, protože jsme zjistili, že je čas revivalů, všichni dělají revivaly, tak se o něj pokouší i tahle ta kapela. Dneska nebo včera jsem dával jednu pozvánku jednomu přítelovi, který říkal, no rád půjdu, protože tenkrát, když hráli, tak mě byly 4 roky. Takže jsem je nemohl slyšet, měl jsem jiný zájem. Bylo mnoho možností, jak ten revival udělat, protože za dobu existence Plastic People prošlo tou kapelou 33 muzikantů, tak se to nakonec omezilo na tu úplně původní sestavu, teda ne úplně původní, protože chybí bubeník Brabec, což není totožný bubeník s tím pozdějším Brabcem, ale úplný zakladatel, kterého vystrnadil z kapely Pavel Zeman, řečený Eman. Jako první by měl přijít zakladatel kapely Milan Hlavsa, řečený Mejla. Basová kytara a střídavě s Pepou Janíčkem, lídr skupiny. Jako druhý Michal Jernek, zpěvák původního obsazení Plastiku. Jiří Přemysl Števich, kytarista. Pepa Janíček, který do této sestavy přibyl později. Správně se měl napřed ohlásit Emana Zemana, ale protože hraje jenom jednu skladbu, z důvodu, které pochopíte, tak ho představuji nyní. A chtěl bych obměnit jeden westernový slogan. Nestřílejte po bubeníkovi, dělá, co může. Takže máme ještě další záložní bubeníky, protože Emana ta jedna skladba vyčerpá. Takže další bubeník Jaroslav Vožňák. No a pak máme teda černýho koně v záloze, bubeníka kapely Velvet Underground, René Starhorn. A nakonec jsem si nechal překvapení toho, který má nejvyšší IQ z kapely, to je Jiří Kabeš, řečený Kába. Já jsem ho chtěl vytěsnit, ale nepodařilo se mi to, tak promiňte. Přátelé, Milan Hlavsa,
taková hudební duše skupiny The Plastic People of the Universe, rockové skupiny, pro níž píše většinu skladeb, v níž zpívá, v níž hraje na kytaru. A přítel Ivan Jirous, umělecký teoretik, kritik, básník a umělecký vedoucí skupiny The Plastic of the Universe. No, pokud je to umělecké vedoucí, tak to musím trochu odmítnout, protože za poslední 10 let, jak víš, mám stráveno 7 let ve vězení, takže uměleckým vedením nebylo zrovna nejslavnější. Ostatně v poslední době si toho uměleckého vedoucího dělal ty, když už jsme u toho, jak se ti s nima pracovalo. No, moc uměleckého vedoucího jsem nedělal, že já jsem trošku se spouzdálý o ně staral po dobu tvé přítomnosti, to jsem bral jako svou takovou milou povinnost, ale do umění si oni kecat nenechají moc. To znamená, že umělecké vedoucí jsem nedělal. Já jsem jim, pravda, k té poslední desce jako nabídl určitý texty, které se mně zdály, že by z mnoha různých důvodů možná bylo dobré zhudebnit. V tom staral jsem se trochu, aby ty věci vycházely venku na deskách a podobně, po takovou tu organizační stránku, ale umělecky jsem jim do toho nemluvil a nikdy bych si netroufal, nejen proto, že nejsem člověk jako nějak znalý nebo odborník v oblasti rockové hudby, ale i proto, že cítím, že ty kluci vědějí sami, co chtějí, že to nějak cítějí a že nejlíp jim člověk pomůže tím, že jim nechá co možná nejlíp, aby byli sami sebou. Of screen.
s námi bude odsouzen vidět divák ze západní země, který ničehož neví o poměrech v Československu a speciálně o tyhle kapele a o nás třech, tak je asi zapotřebí říct několik nudných vět na vysvětlenou, že je to Plastic People of the Universe, ač anglický název, ve skutečnosti je to česká a ryze česká rocková kapela, která vznikla koncem 60. let spolu se spoustou jiných. Tehdy byla u nás taková veliká vlna rockových kapel, takový boom, který jaksi v souvislosti s uvolňujícími se kulturními poměry vznikaly, hrály. A pak přišla sovětská invaze, o níž pravděpodobně západní divák něco ví nebo slyšel. Přišla i známá invaze Varšavského paktu. Přišel Václav Rozumce. No. Já bych musel přerušit. No. Původ naší kapely rozhodně jako nemá nejmenší souvislost s 68. No, to jsem také neřekl. Rozhodující byl 71. rok, kdy se teda plný pecky rozjela normalizace a konsolidace a to se samozřejmě týkalo i kultury, takže pražský kulturní středisko vyhlásil jakýsi rekvalifikace, který museli postoupit všechny kapely, které tam hrály. No a my jsme vlastně nepřistoupili na ty jejich podmínky, které kladly, takže jsme zvolili druhou možnost a stali jsme se amatérskou kapelou. Prší, víc než vy se sluší, já velmi sedí na duši. Ty sedla za okna, po celém městě je tma, je konec, nebo se mi to jen zdá. Šidla se rojí a všichni se bojí. A po nebi jde hrozný tvor, je to lepra nebo mor, vlci jdou vzhor. I elektřina přestala svítit, a plyn nechce od cerky chytit. Brány se rozkřičely svých. No, já myslím, že nás začali tak mapovat někdy od toho 83. roku, kdy jsme začali dělat ty soukromí koncerty, ty oslavy svadeb a tak. Ale první takový jako větší zásah byl v Budějovicích. Ovšem, ten se pořád netýkal kapely, to spíš to publikum mělo problémy a tak. No a konečnej teda ten drtivej zásah byl v Bojanovicích, vlastně teda po Bojanovicích, kdy se rozjela ta velká kampaň a ve vězení skončilo 25 lidí. Většina jich teda potom byla propuštěných. No. Ale ten důvod, já myslím teda, že byl především v tom, že oni prostě jim vadilo na nás, že jsme dokázali hrát i bez jakýhosi jejich dozoru a že jsme dělali si muziku, kterou jsme měli rádi, bez jejich přehrávek a podobných věcí a za těch několik let se
vytvořil další kapely a rozrostlo se to společenství a myslím, že v tom oni jako viděli nebezpečí. They're afraid to let the people in, they're afraid to let the people out, they're afraid of the left, they're afraid of the right, they're afraid of sudden departure of Soviet troops, of changes in Moscow, of facing the strange, of spies, of counter spies, they're afraid of their own police, they're afraid of guitar players, of telecasters, they're afraid of rock and roll. What does he mean, even rock bands, rock bands more than anybody else suffer from political repression. To, oč běží, jo, není ta skutečnost, že tady jsou sovětské armády. To, oč běží, je to, ta atmosféra, která je ve společnosti a která souvisí s chováním a s přizpůsobivostí těch lidí v těch strukturách a tak dále a tak dále. Na vás začali tlačit jakýmsi způsobem, tak jako na všechny ty ostatní kapely. Ty ostatní se jako pomaloučku, jedna víc, jedna míň, jedna rychleji, jedna pomalej přizpůsobili a vy jste se nepřizpůsobili, to je fakt. Ovšem, fakt je zároveň to, že toto nepřizpůsobení nebyl váš program přece, jo? Vy jste nebyli žádnej skupina, která by vznikla na protest proti sovětské invazi nebo co si takového. Vy jste neměli žádný politický program nebo ideologickou koncepci. Vy jste chtěli hrát svoji hudbu, která vás baví. To znamená ovšem, že aniž jste chtěli se ocitnout v konfrontaci s tím režimem, s tou mocí, aniž jste měli jakýkoliv politický zájmy, ambice nebo cíle, prostě jenom tím, že jste chtěli zůstat sami sebou, tak jste se dostali do té konfrontace. Já bych tomu chtěl říct to, že právě tím, že vlastníci zůstali sami sebou, vyjevili nenormalitu té situace kolem nich, protože kapela zůstala vlastně pořád stejná. Nepolitická, hravá, v tom duchu těch pozdních 60. let. Já jsem to řekl jednou dokonce u nějakého soudu, že to, co jsme dělali kdysi, bylo dobrý v roce 71, tuším, byla výstava v Osadce, kde plastici byli ve filmu ukazovaní jako přední česká rocková skupina a o 4 roky později nás za to též soudili. Velvet Valley,
to má už bytová konečnou stanici. Bytová lopata. Nevíš, že tvůj brácha utek na sever. Na sever do velkýho města. Pracovat na pekelném stroji. Zlákal ho na dutej měše. Třinkavej dolarů. A vím to, že půjdeš za ní. Bílá místa kolem tvých uší, ty prozradí všechno. Zatím hrobník ze sametového údolí už kouří svou oblíbenou. Dnes večer bude on prezidentem. Co na tom, že má posraný kalhot? Je křivý je milé, zkus bejt jako on. Volný, svobodný a projet se s ním modrém autobus. Ty mě ale nerozumíš, ale cesta nevede do Velvet Valley. Utíká. Právě plastici zůstali, dejme tomu, nepolitičtí, ukázali se být politikem v tom, že osvětlili nenormální situace, která kolem nich nastala. A je pravda, že to neudělali sovětský tanky, ale čeští úředníci. A nezapomeň na jednu věc, že my žijeme na zvláštním terénu. My žijeme na terénu, kde politika jako taková byla zrušena, byla vymícena, neexistuje. A jako taková se tudíž záhadně rozlila do svého okolí. A všechno u nás je nějakým způsobem kryptopolitické, všechno je polopolitické, všechno je poznamenáno politikou, ale nic není politikou jako takovou. Politika jako taková není. Jo? To znamená, že pouť na Velehrad, zdražení vína, rockový koncert, cokoliv si vzpomeneš, všechno má jakýsi politický přídech, ale nic z toho vlastně nemá politický ambice, politický cíl, politický smysl. Politika je zrušená a je jakoby všude a jakoby nikde. Že jo? A vy jste obětí této situace, anebo zároveň jaký myslíte? Počkej, tak to ne, já se necítím jako obětí, rozhodně ne. Dobře, ne, oběť možná není správné slovo. Vy jste prostě produktem této situace, jo? Že vy jste dostali ten politický... Čiže to už vůbec ne. Já myslím spíš katalyzátorem této situace. Konec konců je známé, že ten proces s náma vedl ke vzniku Charty 77, kde právě se to... Prostě ta kapela se ukázala být, jak říkáš, tím posledním kamínkem, který uvedl do pohybu lavinu, která do dneska
jak si pokračuje. Čili ať vy jste chtěli nebo nechtěli, tak právě tím, že jste trvali na normálních lidských situacích, jste se stali věcí, která jejichž dosah je dneska politický. To už neznamená, je dokonce dobře, že vy sami jako hudebníci se o to tak zvlášť nezajímáte a jste pořád stejný v jakkoliv měnící se situaci. Tenhle okamžik jednu nedobrou zprávu, byť včera parlament rozhodl zdánlivě ve prospěch sporu, který v poslední době hýbe celou republikou. Nicméně tu zprávu, která zněla dobře a která, jak se vyvine, to se ještě uvidí, zastínila jedna velmi nepříjemná věc, a to ta, že včera zemřel vlastně člověk, který se byl do jisté míry legendou českého undergroundu, člověk, který stál u zrodu kapel Plastic People of the Universe a mnoha dalších, Milan Hlavsa. Protože vlastně teď už předloni Mejla byl tady u nás v noci a myslím, že to byla noc jedna z těch velmi povedených, i protože, jak se dozvíte za malinkou chvilku, Mejla byl docela velký trémista, gigantický trémista. A přesto se mu tady u nás v noci líbilo. Já jenom chci říct, že v 60. letech Mejla hrál v kapelách Blue Monsters a Vagabonds. V roce 68 spolu založil legendární kapelu The Plastic People of the Universe. Prošel se skupinami DG 307, která tady tenkrát vlastně hrála. Garáží založil Půlnoc. V 90. letech byl s bývalým členem skupiny Oceán Dušanem Vozárem, udělal i Fiction. Taky si zahrál ve filmu, hrál ve Válce barech Filipa Lenče, hrál v Kanárkovi Viktora Tauše. Poslední projekt, který udělal, bylo Šílenství. Když tady byl, tak to bylo vlastně čerstvě po tom, co dali dohromady Šílenství. Takže dovolte v tenhle ten okamžik pozdravit všechny jeho kamarády, pozdravit Mejlu, o kterém myslím, že
se na nás teď tak jako z lehinka usmívá a trošku si tak jako na něj zavzpomínat. Máme pro vás takovou malou vzpomínku. Díky. Koncert se jmenuje Šílenství, nikoliv tak skupina, no a
tuto chvíli je to ještě tak, že vlastně spolu hrajeme pátý koncert, tuším, takže ještě pořád jsem, mám takový strach, jako, že někdo něco zapomene a vzhledem tomu, že jsme, že používáme ty samply, tak ty věci z jeviště musí hrát naprosto přesně, aby se to ještě nějakým způsobem nezhroutilo, což by to samozřejmě trapast. Já mám, prožívám strašnou panickou trému, ať je to prostě kdekoliv, kdykoliv. No a začíná mi to vždycky tak po obědě a stupňuje se to, je to prostě někdy úplný peklo, ale opět úplný peklo, že bych se nejde, dneska bych nejradši utekl. Dostal jsem tisíce a tisíce různých rad, jak se s tím vypořádat. A mám dojem, že jediná rada, jediný recept na strašlivou panickou trému má Květa Fialová, která asi prožívá něco podobného, protože v nějakém rozhovoru na tohle téma pohovořila a říkala, že vždycky před premiérou chodí nočním starým městem a doufá, že někdo zabije. Já myslím, že ta muzika, kterou děláme, jak s Pastlíkama, nebo to je s tím, že prostě není na žádný velký sály a na haly už vůbec ne, že to patří do klubu a samozřejmě ty kluby mají svoji atmosféru, kterou v těch velkých sálech člověk prostě nezažije. Až to začne být dobrý a pro to je prostě výborný. Byl jsi rád hubený, štíháš přes příliš. Píseň moc jsem si neužil, mám hodně rád, nemám přímo pocit, že bych si v životě moc neužil a nikdy jsem asi se nad tím příliš nezamýšlel, ale ve chvíli, kdy jsem ten text si přečetl, tak jsem si říkal, hrme, je možná už čas se taky zamyslet, jestli člověk v tom životě, no, jestli to mělo smysl vůbec, jestli to má. A já jsem se spíš vlastně vždycky ptal, co jsem tomu rock'n'rollu, který vlastně se stal mým životem, ačkoliv jsem nikdy hudebníkem vlastně nechtěl být. Jestli jsem mu dal všechno a ne naopak, jestli já jsem od něj, co jsem od něj dostal nebo co mi dal. Já si myslím, že v podstatě jsem v určitý harmonii, na rozdíl od tohohle světa, který prostě se zmítá v naprostém šílenství podle mého názoru. Trápí mě samozřejmě spousta věcí, třeba to, co prožívá naše společnost těch posledních 9 let. Zdá se mi často, že jsme diktaturu ideologickou nebo totalitu ideologickou vyměnili za totalitu peněz. No. Já příliš nesním o budoucnosti, a vlastně, když se zamyslím nad tím, co jsem prožil, tak myslím, že se mi toho splnilo až a že můžu být v tomto směru naprosto spokojen. Křesťanský kalendář se blíží do nového tisíciletí, no tak co popřát křesťanské civilizaci, aby byla pokud možno ke světu otevřenější a trošku tolerantnější, protože mám pocit, že bohatý severozápad je strašně nespravedlivý
k jihu a že to dělení východ-západ se spíš už začíná měnit na dělení světa na sever a jih. Kouzla a čáry byl poslední klip, který Mail Hlavsa natočil, už jich bohužel víc nenatočí. Já vám slibuju, že příští týden ve Velké noční hudbě začneme zhruba 30-minutovým takovým sestřihem, který se tomu, vlastně, který se Mailovi bude věnovat. Máme vlastně záznam z koncertu Šílenství, který tam hodně budeme pouštět, takže příští týden se ještě s Mailou potkáme. Naposled teda. Právě, že bychom pak už nehráli nic, co natočilo samozřejmě, jsou to všechno hezké věci, ale prostě to tak je. Tak
chci vás teď pozvat na zítřek, ještě před